Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u 8. dílu z německé série na mapě Oberschwaben. Minule jsme dělali siláže, takže dneska je potřeba se o to pole dál postarat. Tak se do toho pojďme pustit. Ještě než začnu s prací, tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat za tu skvělou podporu, komentáře, lajky, všechno tam házíte tak, jak máte, takže já vám za to děkuju, super. A děkuji i samozřejmě členům tohohle kanálu, ta podpora je neuvěřitelná, jste borci, díky lidi, děkuju. Máme tady teda 2. říjnový den, já jsem teďka na tom s penězma už daleko líp, než jsem byl v minulém díle, těch minus 11 to bylo strašný, ale nakonec jsem se dostal na 31. Udělal jsem nějakou zakázku a ještě jsem se zbavil vlastně toho Zetora a jednoho toho válníku, toho BSS. Já jsem o tom trošičku přemýšlel, já vím, že ty Zetory máte lidi rádi, ale ty vado, německá mapa a já úplně nevím teda, jestli by si Němci koupili zrovna Zetory, takže jsem jí dal pryč a přemýšlím, že půjde pryč vlastně to ZTS. Nechám si ty stroje na polskou mapu, tam se hodí, ale tady asi prostě bude něco jiného. Tak. Koukal jsem, že konečně po tom updateu funguje ta mrva, takže už tady konečně se dělá nějaká mrva. Kravičky mají jídla zatím dost, je to v pohodě, už tam, kdy máme první litry mlíka, takže to je pohodička. Jediný, co mě sere jako fakt hodně, že ta louka prostě nic nedělá, ukazuje to pořád, že tam je 0. I když jsem to prostě zoral, zasil, tak to nějak spolu nekamarádí, jo, takže nevím, co je za problém. Asi bych musel postavit kravín a postavit vlastně tu pastvinu znova, nevím. No, každopádně aspoň teďka ty holky už tady nežerou hlínu, ale baští trávu. Možná, že až to vyroste na 100%, tak to začne teprve ubejvat. Nevím, uvidíme časem. Tak, slepičky, ty tady toho zatím ještě moc nepředvedly. Ono jich je taky 5,5, že jo, tak ono jako co bych tady po nich asi chtěl. Můžeme se tam v rychlosti takhle podívat, jestli nám tady něco už udělali. No jasně, máme tady pořád pár plat, jenom vajec, ale dobrý, v pohodě. Mám to prostě jenom, že mi zbylo nějaký obilí, tak jsem to koupil, ty slepice. Nebudu to stavit úplně jako tu sérii na slepicích, takže to je v pohodě. Dobrý, já teda už skočím do našeho Fenďoura a pustíme se teda do toho pole. Já už jsem teda úplně zapomněl, jak se tam k němu jede, ty vado, to jsem docela pitomej. Jo, vlastně tady z pravé strany, jasně. No a nevím, no, asi teda budeme kupovat nějaký jiný stroje tady a vidím to, nevím, no, možná, že na nějakýho toho John Deera nebo ještě nějakého fendíka, já jsem teďka stáhl jako plno módových těch fendů a vypadají dobře, zvuky mají pěkný, stroje jsou to krásný, chyby to žádný neukazuje, tak možná, že ještě vypořil nějakého fenda, uvidím. Zase co mi potom finanční stránka dovolí, zatím mi to nedovoluje vůbec nic, nemám ani na koně ty vole, takže jako teďka prostě to budu muset tady zvládat s tím fendem. To ZTS prostě půjde taky pryč, jako jo, nakonec ho dám taky do háje. Tak já to budu muset asi vůbec, že jo, potom do toho vědu tady jak to prase a já do toho vědu, šetřím čas, tady přes to chřáčí to nějak nepůjde, protože tam je zase něco neviditelného, ty vado, za co jsem se tady chytil. Dobře, teď jsem se tady chytil, ale úplně, no teď jsem se tady chytil, ale luxusně teda. No to mě poser na holí záda, ty vole, co se tady děje? Nesnáším tady ty prostě bugy pitomí, nevím. Nevidím tady nic, za něco jsem se tady drapnul, ale koukejte, že tady fakt není vidět nic. Možná je to ještě chybička, je to furt beta, takže kdo ví, nevím. Asi tady ten traktor budu muset nechat ty vole a zůstane tady prostě v kopřivách, protože... No, poles. Dobře. Tohle bylo trapný hned takhle na úvod, no, ale občas tady jsou prostě místa, kde nic není a fakt se tady zaseknete. Každopádně já si to teda objedu a pojedu pořádně. Aspoň pro mě plyne po naučení, ty vado, ať jezdím prostě po cestách a nevymýšlím tady žádný kokotiny.
tady to políčko bude za chvilku, bude určitě potřeba zvápnit, ale já ho zatím tady jenom skultivuju, potom bych tam mrsknul nějaký to vápno a normálně by se to zoralo. Tak co, mám zkusit GPS-ku nebo pojedu pěkně jako na ruku? Možná, že na ruku dáme si to takhle poprvé zvenku, ať mám nějaký ten odhad, ale vypadá to, že mi to zase bude ukazovat na ty zrcátka jako vždycky. Jasně. O, možná na ten blatník, že bych mohl jet. Dobrý, já chviličku pojedu zvenku, ať si ten stroj taky trošičku vychutnáte. No a uvidíme, no, tohle je práce na chvilku, fakt je to prostě maličký ty pole. Já jsem koukal, že tady ty pole jsou krásný, na druhé straně mapy jsou veliký, takže tam by to za to asi stálo, jo, nevím, co tady teďka vyvádím. Tam by za to stálo určitě nějaký ty pole koupit. Ale tom už to jsou trošku jiný položky, jo, to už je všechno za 250 000. No a tímhletím stylem, kterým já to tady momentálně hraju, tak to jako, já to budu vydělávat asi hodně dlouho. Tady to normálně jak protáhnu. Nevím co tady, možná že tady potom zasiju normálně nějaký obilí, protože úplně jako ta řezačka, ta se tady jako trápila, to pole je maličkatý. Ten Evion, ten si tady s tím poradí, že jo, ten je prťavej, takže asi nejspíš bych sem normálně dal nějakou tu pšenici, ať mám něco pro slepičáky, možná, že bych pak mohl koupit nějakou malou výrobničku obilného mlýna a normálně si dělat mouku, to se ještě uvidí. A potom na nějaký větší akce, na nějaký prostě senáže, siláže, ty vado, pořádný žně, tak budu potřebovat velký pole. Tak. Brož. No a hupsneme dovnitř. Ne. Podívejte se, jak s tím ten Fendio lítá, tyva, to je úplná pohodička. To by byla fajn i nějaká zakázka, bylo by to za chvilku hotový, to by bylo úplně v klídku. Akorát, že nevím, jestli by mi to v těch zakázkách uznalo vlastně jako kultivaci, jo, tady to, takže kdo ví. Můžu to možná potom zkusit za kamerou, až budu mít čas, takže bych po nějaký ty zakázce skočil teda a uvidíme, jestli to půjde nebo to nepůjde. Tady ty kraviny jsem říkal, tady ty klády a to, že to potom se toho zbavím, protože mi to tady rozčiluje, chtěl bych nějaký ty louky asi nejspíš spojit, aby to trošičku, aby se mi na tom líp pracovalo, protože tady fakt se jenom otáčím, ty vado, a jako výkon žádnej. To je jako, myslím, že službaři ty by tady asi řvali, protože ty by si tady viděli úplný prd. No možná, že jsem prostě udělal kravinu s tím statkem, který jsem koupil do začátku, měl jsem vybrat úplně něco jiného, ty vado, na druhé straně mapy, spíš jsem si měl koupit nějaký větší pole, ty vado, a možná si nějakou tu svoji farmičku normálně postavit, protože říkám, mám teďka problém s tím kravínem, nefunguje mi tam vůbec ta louka, takže já nevím, no možná, že to ve finále dopadne tak, že to všechno prodám, ty vado, a že bych vystavil něco nového. Dejte mi klidně vědět do komentářů, jestli to mám udělat, nebo jestli se mám trápit tady na těch kousíčkách. Ale asi by bylo úplně nejlepší se toho všeho zbavit, tyvo, a začít v podstatě znova, jakoby, no. Řeknu se, jo, rate má dobrý, tady ten traktor, tak je to v pohodě. No a za chvilku to je hotový, ty vado, tady ty práce, jako, to by se možná líbilo Kotnovi, protože
ten má rád takovýhle malinký políčka, hned to má hotový, může na to jet s malou technikou, takže ten by si tu mapu mohl klidně střihnout. Co já vím, tak on čeká na nějakou českou, říkal, takže to si ještě chvíličku počká teda. Ale myslím si, že tady tu německou bym si mohl klidně dát, protože ta je pěkná. Zatím je to jedna z nejistých map, co jsou. Ono jich teda moc není, ale v těch 22 ta mapa byla taky naprosto skvělá. A věřím tomu, že kluci to ještě poladí, že sem ještě něco přidají a ta mapa prostě bude patřit k těm peckovým. Věřím tomu, že jo. Tak, koukal jsem, že vyšel ten Mecklenburg. Hele, pole jsou krásný, velký, ty vado, to by mě jako lákalo, tam fakt ty zaměstnance potom už můžu prohánět, ty vado, pořádný kombajny, ty vado, byla by to paráda. Ale jako graficky, ty vole, ty textury a tak, to se mi moc nelíbí. Je to fakt jako mi to připadalo, ty vado, jak nějaký 17, jo, když Z na to vlastně, teďka když měl stream, tak jí tam ukazoval tu mapu a ty vole, jako není to ono, no, ty vado, jako vůbec, člověk by neměl vůbec pocit, že hraje 25. No, ty vado. Bude hotovo, no, tak tohle to bylo fakt jako rychlý, ty vado. No a teďka vůbec nevím, co já tady mám teďka vymýšlet. Tu silážní jámu, tu jsem teda přikryl, to, co mi tam ten zaměstnanec vysypal vedle, tak jsem si vlastně pronajmul lžíci. Svendurem jsem to tam normálně schrábnul, vysypal jsem to do silážky, ještě jsem to teda zválcoval, co to kecám, udusal. A vlastně je to zakrytý, protože asi já nevím, nemělo cenu už tam nic víc vymýšlet, je tam nějakých, já nevím, 36 000, takže to se absolutně jako nevyplatilo ty siláže, akorát mě to stálo mraky peněz, co se týče pronájmu všeho, ale tak šlo o to si to jenom prostě zkusit, že jo. Chtěli jste vidět siláže, tak mini siláže jsem teda udělal. Potom určitě koupíme nějaký pořádný pole a ty siláže budeme dělat prostě na velkém poli, aby to mělo smysl, aby to bavilo vás i mě. Tak hele, tohle to je teda hotový. Já se můžu vrátit. Vapku pořád nemám, ale teď se mi teda kupovat nechce, protože na to furt jako nejsou peníze. A abych tady utrácel 10 nebo kolik ona stojí, to se mi teďka zrovna jako úplně nechce. Takže si počkáme, až začne chcát a ono ten traktor to jakž tak opláchne, takže to bude v pohodě. No a já nevím, no, jako mlíka tam mám nějakých 1200 litrů, víc tam toho není, tak úplně nevím, jestli má smysl teďka jet koupit nějakou malou cisterničku a začít odvážet to mlíko. Myslím si, že to je asi úplně teďka ještě zbytečný. Tak já nevím, no, nebo jestli se mám podívat po nějaký zakázce. Tak se tady podíváme po Německu aspoň trošku. Nebo že bych rovnou si to pustil do té orbity, vado, ale ono to bude potřeba určitě vápno a já tady na to nic nemám, ty vado. A nebo se na to vykašlat a nevápnit to. No. To bude chtít zase rozložit, že jo, jinak to nepůjde odpojit. Tak to tam zatím sem. Tak dobrý. No já nevím, ty vado, jestli teda zkusit tu orbu, ale úplně, že by se mi teďka do ní chtělo, ty vado. Co nám to tady nabízí zajímavého? Je tady něco, ty vado, co by mě lákalo? Ty sklizněte jenom tady na zeleninu. Ty vado, ale to by nemusel být špatný nápad, ty vado, tady zkusit nějakou zeleninu na těch mini políčkách. No co jiného bych tady jako na to měl dělat, že jo? No. Zakázka na sečení, že bychom si posekali trávu, ty vado. A to bych chtěl aspoň nějaký políčko, který je kousek u mě. Ale pole 11 u mě, ty vado, 688 euro. No ale asi já nevím, ty vado, možná, že bych mohl, no ale zase ta tráva, že jo, to já tady dělám skoro v každém druhém díle, ty vado, to asi byste mě za chvilku už poslali do háje. No. Tak teď aká úplně nevím, co tady, ty vado, možná, že asi přetočím čas, anebo ty vado kultivace. Ale to je taky, že jo, furt to samý dokola, ty vado. No hele, já si teďka rozmyslím, co tady a pak se přihlásím.
Nakonec jsem se rozhodl, že nebudu tady nic moc vymýšlet, prostě svouknu do obchodu a povápníme si to pole, ať je to připravený a já si to potom za kamerou hezky pěkně zoram, protože aby ty orby nebylo dost. Nebo jestli chcete vidět ještě v dalším díle orbu, tak mi klidně napište, klidně si ještě můžeme udělat, ale zatím teda tam hodím to vápno, ať je to připravený. Protože teďka momentálně tady fakt jako nemám co, abych tady vymýšlel nějaký bejkárny, tak to mi přijde úplně zbytečný. Tak tady ty louky, ty vado, ty by taky stály za hřích, ty vado, ale to taky bude asi plno peněz. Ale podívejte se, ty vado jsou... Já jsem v jedné větě řekl 3krát ty vado, no to jsem teda neskutečnej. Jo, hele, tady by to taky vůbec nemuselo být špatný. Určitě jsou větší než ty, co mám já a bylo by to docela zajímavé. Kdyby se to tamhle všechno propojilo, tak by to byly krásný velký pole, takže možná, že tady něco ještě vymyslím. Tak jo, dáme to chvilku zvenku, ať fešáka vidíte taky, jak mu to tady mastí, jak se to s ním všechno pěkně houpe. Ať si trošku taky prohlídneme mapku, že jo. Akorát, že já zase začnu ty vado kličkovat. No, tady by možná stálo za to koupit potom kus nějakých těch lesů tady, že bychom si mohli potom udělat nějakou tu zakázku teda, nebo co to kecám zakázku, že bychom mohli nějaký ten strom tady sundat, buď teda dělat nějaký prkna, nebo normálně štěpku a odvízt to, prodat to, to se ještě uvidí. Ani nevím, jestli tady je ta možnost vůbec prodat štěpku. To jsem zatím neskoušel, koukám, že tady je taky pole s kukuřicí, no to je taky nějaký maličký, ne? No to jako na to vám se repes, tyhle, to mi stačilo. Bohatě úplně jednou, příště chci dělat nějaký větší. Tak, jdu dovnitř, tady neudělám nějakou bejkárnu. Přece jenom si cítím daleko jistější, když sedím vevnitř, než na to koukám takhle zvenku. Tak, učíme si teda, to bude peněz, ty vado. Na to já fakt nemám, ale nedá se nic dělat. Je to potřeba. Teď to tady zase budu hledat. Tohle to je fakt za trest. No jasně, už jsem to přejel, ne? Ježiš, já jsem fakt slepej. Tak jsem slepej nebo blbej? Jo, ono je to tady. Ach jo. Tak jo, rozmetací zisky. Nechám to asi takhle, tam není potřeba, aby to házelo nějaký nesmysly. Stejně to políčko je maličkatý. Pronajmem 2000, no to je vado, fuj, tady byl. A kolik teda vemu toho vápna? Tak kolik? No. Vyjde na stejno, tak já vemu asi 4, radši. No, radši jo. Vím, že to vápno ubejvá úplně nesmyslným způsobem, tak radši ať ho je víc. Vždycky ho můžu vyložit a nechat si ho na farmě. To si myslím, že takový problém zase není. Škoda, že ty stroje spavnou takhle blbě tady hned u té haly. Tak opatrně, dobrý, bude to? Paráda, je to. Nemusím ani vylejzat, neskutečný. To je doba. Dělej, nemám čas. Ještě to dělám také na prasáka, že jo? Normálně jsem si mohl vzít vidle a mohl jsem si to tam normálně do toho nasypat, ty vado, ale není. Nechce se mi teďka. Tak, a jdem.
No, má to dělat jako. Moc se mu nechce teda. Jen zaber do toho kopce, když seš fans, ty vado, ty musíš jet, kámo. Ne se tady takhle trápit, co to okno zase mám otevřený. Zavřem, ať mi pak to vápno nelítá do kabiny. Úplně nevím, kdybych si tady pořídil nějaký traktor na tuplákách, co bych tady s ním dělal na těch silnicích. A přitom se mi to líbí, když nějaký pěkný, nějakého pěkný velkého Johna na tuplákách, to by se kultivovalo, to by byla paráda. Jenomže tady úplně nevím, co bych tady s ním vyváděl. Tady kličkovaná, tady to je strašný. Tak, netuším tu šířku, zvenku se mi to hrát nechce, zkusím to normálně zevnitř a pojedu normálně také na zrcátka. Vím, že je to blbost, že to bude asi strašným způsobem přehazovat. Pane, zase ho tolik to nepřehazuje, takže pojedu takhle a uvidíme. Tady to vemu takhle, kašlu na to. Tady to musím možná couvnout, to bude asi daleko lepší. No a teď mi to nefunguje. Vypnout to šlo, zapnout to už nejde. Hajzl. Mám furt zaplý, když jsem to vypínal, já nevím, ty vado, já tady s tím joystickem, on je nějaký nemocnej. Asi ho vemu a vyhodím. To budu muset celý zase přenastavovat. Takový plýtvání. Koukám, tady jsem vynechal, tak to jako takhle.
Už aby tady byl ten Precision, ale co jsem koukal, tak to bude snad až v tom druhém pololetí, takže jestli to bude někdy na podzim nebo kdy. Myslel jsem, že ten Precision Farming bude jeden z prvních módů, který oni sem vůbec hodí, ty vado, a nakonec to bude až takhle úplně blbě na konci roku. Doufám, že komunita je trošku vyhejtí a že to bude rychlejš, no. Jako, protože jsem si na to fakt zvyk a je to úplně jiný level farmaření. Ani bych tady také nesmyslně nepřesypával, že jo. Tak ještě mi toho dost bylo, tak možná, že bych to mohl jet naházet na nějakou louku ještě. Hejte na to. To je parádička. Zase mám otevřený okno. Ach jo. No, tohle to je skvělý. Ten vypadá chudák, ty vado, vůbec si toho Fenda nevážím. Takhle mu tady dávám zabrat. Tak jo, tohle je, takže potom se můžu tady teda pustit do té orby. A budu přemýšlet, co tady zasadím. No nějakou asi tu obilovinu nejspíš. Co jinýho, že jo, na tak malinkým políčku. No a musím nějak vymyslet ještě vlastně tady ten pozemek, jak jsem tady koupil, ten vlastně byl můj už jsem ho dostal vlastně do začátku. Tak vlastně, jak tam mám tu silážní jámu tady vlevo, tak jak to tady vymyslet, protože tohle to vypadá prostě ošklivě, není to hezký, tak to tady nějak udělat. Třeba jsem přijat nějaký stromek, nějaký chřáčí, možná kdyby byla nějaká menší bioplinka, ale ta se mi tam asi nevejde. Ale ta by se mi taky teda líbila, no něco vymyslím, něco tady s tím určitě udělám. Tak já nevím, jestli už to mám vrátit, nebo jestli si mám tady to vápno jenom vysypat a normálně to pak odvízt. Úplně teďka nevím, jestli to ještě na něco využiju. Asi už ale ne, si myslím. Takže já to tady pak někde vyložím a budu to vrátit. Tak jo, pro tenhle díl to bude všechno, já vám lidi strašně moc děkuju za sledovanost, pokud se vám videjko líbilo, hoďte tam určitě palec nahoru, pokud máte nápad, co tady s tím dělat, co tady změnit, co tady koupit, vylepšit, klidně mi napište, já za to budu rád. Mějte se fajn a my se uvidíme u dalšího dílu. Ahoj lidi, ahoj.